Všechny herní šílence, já jsem Dusty a vítám vás u mého třetího vlogu a challenge. Dneska si vezmeme skleničku a budeme si do toho dávat různé věci, třeba mlíko, tady mám kakao z kořici, rum, matony. Rum? Ty tam máš rum? Tak mlej. Ano, mám tam rum. Jsem hrozný debil, ale ještě tamhle nic nemám. Mlíko... Jo, jasně. Takže, ještě si skočím pro lžičku, na tu jsem zapomněl. Pak. Takže, mám tu jednu velkou, tady tu, a druhou na nabrání kaká. Takže druhou je na zamíchání, takže tu si vložíme sem do půl litru a jako první začneme lít rum. Ale už mi budeme 15 za chvíli, takže to je jedno. Nebudu si toho tam dávat moc, abyste neškovali. Sakra, to jsou tak dva panáky. Mám tu skořici, takže i kapku skořice. Máme z prvního dílu, takže jo, tady takhle přede mnou, před vámi rum, jo, není to čaj. Fakt ne. Už to je sračka. No. Uvidíme, když tak přisypeme. Takže kakao může být pryč. Teďka mlíko, toho tam půjde hodně. Protože už to vypadá hnusně. Ještě tam trošku mám, takže když tak matonku. Ještě tady. Jo, já toho tady mám málo ještě. Ale i tak myslím, že z toho pobleju. Tak takhle to vypadá matonky, tak tady pocet jsem mlíko a tady pocet je matonka a teďka jdu zase dolívat mlíko. No. No, je to cítit spíš rumem s kořicí. Potřebuji to tam zamíchat ještě víc. No, abyste to viděli. Je vidět, že tam je spíš mlíko. Možná se to dole i trošku srazilo, nevím. Jedno to vypiju, že jo. Cítím tam hlavně ten rum. Víčku tady. Já to musím zadělat, protože bych to potom všechno postrácel, mně to je jasný, já se znám. No, vydáme se to pít, tak na zdraví. Ještě tak tady mám ještě čistou vodu, takže radši bych se napil tohodle, než tohodle, to je jasný. To je hnus. Ty vole, co jsem s tou udělal. Zkusím to na ex, ale ty vole, mě je blbě. No, co jsem měl 2 loky, ani ne. Ty vole. Jde tam hodně cítit ta skořice a ten rum, mlíko, to je spíš studený z toho mlíka. Ale... Skurvená lžička. Ty vole, já si půjdu blajt, až to docím. Takhle mezi řečí. Hned jak to dopiju, tak to ukončím, protože to je hnus. A když tak, pokud se vám tahle sračka líbí, tak dejte palec nahoru, komentář a odběr. Úplně vidím ty komentáře, jak tam budou. Ty jsi tak malý a piješ rum. O můj bože, no to je hrozný.
fakt, že jo, a tak dále, a tak dále. Přeci to známe. Takže já to jdu dopít zdarec. Snad se ještě někdy uvidíme. Ty vole. Ty pičo, mám jsem se poblil zdarec.